Ne, nic nepřipravím. A ti uteče, já chci taky vyhrávat. Ty máš taky dva pruty, ten nečestný souboj. No jo, no. Jako s dvouma prutama to se umí chytat každý, že jo? To prostě není vůbec fér, že já budu muset si pokaždý jednoho kapra ti jakoby odečíst. Protože máš jeden prut navíc. Protože to je podvod. Je, ty lisec, ten je krásný. Ty vole, se zabiju. Ty lisáčku, pojď k nám. Ty lisáčku. Je malinký. To jsem bráš nebudeš, ne? Honzo. Měj soucit. Nemá soucit se mnou. Tak pojď, hochu. Páníček ti sežere. Chudáček. Takový krásný. Mám moribundu z ochu.